Prosím tě, tím směrem by měli žlutej takový malá dodávečka, Peugeot Partner, nebo něco takového, 2DD, žlutý auto. A úplně mi tady má prachář. Vůbec nevím, to bylo vidět, že policajti to bylo tak pojď a hodinu tam drvali, že a teď už jsem dal vody, že na lékárnu, pokutíčka, a Pičus potom... No už ne. Hele, to je tvůj problém. Nech to! Nech to nahoře, dále. To bylo, ne, to jsou ti vaši, jo. To poslalo do vás, VPčka, jo. Co to říká, VPčka, jo. Může to někde v to máme i... Majáka oni jedou. A rýmle to jedou, vole. No? Jo? To bylo, ne? Tady mi to mě sere na ten VPčka. Sere. Proč myslíš, že ti Míša říkala, že máš dělat VPčku, vole? No, tak hele, buď ho vyčníte, normálně pořádně, anebo klidně on to jde normálně politiky. Nebo jízda. Jo, ne, nevím, jízda červenou, ale nebo normálně brzdíte a a to je to svoje. Žlutý auto je vyřešen. Jo? Teď jsem říkal, že žaluješ, jo? Tam to bylo jasný a on se na tu křižovatku vůbec nepodíval. Že tam někdo stojí. A ne, to jsou lidi, že to někteří jsou zkušený takhle. No, ale to je... Hele, když nepochopím signál, je jedna věc. Ale když na to úplně mrdám, jo. A přesně, to jsou někteří, kteří to úplně... To jako nasrám. A jak říkáš, na práci? Tam jede ten borec, náhradní díly. A máš náhradní díly, bys se vykusil. Kody. Jo, se, ale on to kašlal. To máš. Jdeš tam? Co?